Rošlávni to, ať to nemá potomky. Já jdu na to. Dvě na jednou. Půjkám. Mám ještě tu třetí. Jo, všechny, úplně pořádně. Ano, znič to. Ano. A to je... Tady něco bílýho vidíš. Co je tohle to, kámo? Já nevím. Já to nechci vědět. Může to být něco divného. Pojďte hoši, pojďme dál. Fuj. Fakt hnusný teda. Jdeme, kámo. To bylo. Kámo. Hej kluci, kámo. Slyšeli jste to? Jo, slyšeli. Jaký divný zvuk. Hej kámo, já se málem posral. Tak jdem. Jo, jdem. Kámo, já už radši sám nebudu chodit. Tak pojďte. Jo. Tak jo. Teď už jsme v tom lese. Tady je totální i bordel. Pojďte, bacha, tady je nějaká věta. Tady spadají stromky. A jo. Pojďte. Ale už se jako celkem bojím, no. Jako já taky, no. Ale hodně. Co to tam vzadu je? Co je, kámo? V pohodě. To je asi jeho území. Jo, Asi jo, no. nějaký tam. Co to bylo? Slyšeli jste to? Asi se vrát. Já bych radši šel kucat. Kucej. Taky tam něco vidíš. Bacha, tady nějaká věta. Kluci, pojďte se někam schovat. Tady. Pojďte sem za ten napaře. Počkejte. Jsme schovaní. Kámo. Už můžeme víc. Jo. Kámo. Já bych radši. Počkej. Jo, už jsme celkem čekali dlouho. Kámo, a jdem zpátky, kámo. Jako reálně. Tam jsem si trochu ucvrk. Já taky. Kámo. Co je prostě? Jdem zpátky. Kámo, už to tady asi není, hoši. Už jsme blízko.